Jako osoba Bedřich Velický je určitě jedna z nejvýznamnějších osob teorie pevných látek v druhé polovině 20. století a začátku 21. století. Myslím si, že celosvětově je znám tím, že zakladatelem tzv. Pražské školy teorie náhodných systémů v pevných látkách, což je samozřejmě trošičku jako specifická věc. A vlastně Bedřich Velický byl ten, který položil základ je to moderního kvantového popisu těchto systémů. Například Bedřich Velický byl určitě významný v tom, že ve svých přednáškách byl schopen i obtížné problémy velice zjednodušeně a na názorných příkladech ukázat jejich význam. Abych trochu přiblížil jeho unikátní vlastnosti, tak bych zmínil jeho absolutní paměť na prvním místě, která se ve vědecké práci velmi hodí, a na druhém místě jeho velikou empatii, to znamená schopnost vcítit se do situace a z nepatrných náznaků a detailů se domyslet podstaty věci, která byla velice užitečná při tom procesu školení, kdy jsem za ním přišel a sotva jsem otevřel ústa, tak on už věděl, na co se chci zeptat, a začal mi to vysvětlovat. Pan doktor pro mě byl a je tím vzorem nejenom v odborném, ale i v osobním životě. To osobní zní tak neobvykle, tak uvedu příklad. Ptal jsem se ho, proč vlastně nezůstal s kolegy ve Spojených státech. V roce 68 se tam proslavil a všichni ostatní odešli, jenom se vrátil. Řekl mi, že po Bílé hoře odešla inteligence, že to oslabilo národ. Když jsem byl jako postdoc ve Spojených státech, tak jsem také dostal nabídku, abych tam případně zůstal. A vzpomněl jsem si na něj a odmítl jsem ji. Jeho přínos pro fyziku je především v tom, že pro teoretiky pevných látek posunul myšlení směrem k modernějším způsobům matematickým. Pan doktor našel podmínku, která místo toho, abychom sčítali dlouze řadu, nám umožní velice rychle a elegantně najít vlastně výsledek pro popis elektronů. Posunul tím vlastně myšlení v této oblasti ze středoškolské na vysokoškolskou úroveň. Mladé lidi dneska, i když je má jako studenty, tak vlastně dokáže inspirovat především svojí hravostí. Zní to paradoxně, ale pokud za ním studenti přijdou a přinesou mu zajímavou fyzikální otázku, tak se nejspíš na ní vrhne, ožije a začne se vlastně s ní hrát, s tím moříčkem začne ho řešit. Myslím si, že radosti z práce je část jeho tajemství úspěchu a že s ní dokáže vlastně studenty nakazit.